příběhu s názvem Princ Mamánek. Z tohoto příběhu právě v těchto chvílích vzniká film, takže to bude filmová pohádka. Dokonce jsme ji točili tady nedaleko, na krásných místech v okolí. A protože už film je natočený a teprve čeká na zpracování, postprodukci a tak, tak už vím, kdo hraje kterou roli, že já vám můžu i říct jména herců, čímž si vy můžete lépe představit váš osobní film, který budete mít v hlavách, když to budu číst. Tak začnu Princem Mamánkem nebo Ludvíkem Otomarem Karlem 12. zrozeným Vznešeným. To hraji já. Pak tam máme královnu, moji maminku, tu hraje Jana Nažová, neboli Arabela, jestli si pamatujete. Pak tam je otec král, to je Martin Huba. A ještě se potkáte v ukázce, kterou budu číst, s rytířem Hudrovalem, nebo s tím se možná už nepotkáte, ale řeknu vám, kdo hraje. Ve filmu hraje Ondřej Vetchý. Mimo jiné, pak tam ještě hraje Bolek Polívka, hraje tam Veronika Kubařová a další. A myslím si, že to obsazení je pro mě naprosto fantastický. Mám obrovskou radost, že se to podařilo, že se vůbec podařilo, že ten film bude, protože trvalo to dlouhých 6 let. Tady za mnou vidíte některé ilustrace z této knihy, originále, zarámované. A protože jsem i producentem toho snímku a pořád ještě kláníme peníze na dokončení toho filmu, tak ty ilustrace jsou na prodej, jedna je za 100 000 korun. A je to, má to velkou výhodu ta částka, protože je až nezvykle nízká na to, jakou hodnotu to bude mít už za několik málo chvíl. Takže vřele doporučuje to takzvaný cenný papír. Tak a teď už mám teď tu ukázku. Princ Mamánek, pohádkový příběh. Tento pohádkový příběh je smyšlený, takže jakákoliv podobnost se skutečnými lidmi je více než pravděpodobná. Věnováno všem dětem. Každý muž potřebuje matku, dokud nepotká ženu. Kapitola první, Ludvíček.